Díry v silnicích a nepříjemně vyjeté koleje rozlítí nejednoho řidiče. Nezřídka k nim přitom přispívají velká nákladní auta. Zlínský kraj se proto už v roce 2011 zaměřil na ochranu komunikací před nadměrným zatěžováním. V současné době hledá vhodného provozovatele, který zajistí nízkorychlostní kontrolní vážení nákladních motorových vozidel na silnici 1/50 ve Starém Hrozenkově, a to v období od května 2014 do dubna 2018. V současné době je tato služba zajišťovaná na základě smlouvy, platné pouze do konce dubna příštího roku. Zatímco v jiných evropských regionech je důraz na důslednou kontrolu hmotnosti kamionů naprosto běžný, Zlínský kraj je mezi českými a moravskými kraji v tomto případě výjimkou. Jeho představitelé totiž vycházejí ze zkušenosti, že přetížená vozidla nejenom poškozují kvalitu cest, ale stávají se nebezpečnými v samotném silničním provozu. Na kontrolní váhy poputuje částka blížící se ke 3 milionům korun ročně. Budou na ně najíždět hlavně auta na silnici první třídy s číslem 50, přijíždějící ze Slovenska.